Tak jsme snad zpátky a zase mi řekněte, jestli to je zalagované nebo není. Já zkusím mluvit na kameru a jestli jsem spožděný nebo jestli to má lagy, jestli je to spožděné pořad bet. No jo, tak mi to rozbilo tohleto všechno. Víte, co pomůže? Pomůže, když mě neuvidíte. Teď už to není tak strašné, ne? Zkuste tu kameru odstranit z OBS a dát zpátky. Jo, dobře, zkusit to můžu. Tak remove. Yes. Přidat. Video capture. Device, OK. Kamera. Tak teďka nemám už vůbec tu webku. Ne, teďka už nemám vůbec nic. Super. Screen capture. OK. Video capture. Remove. OK. Já myslím, že já udělám ještě jinou věc. Zkusím tu kameru odpojit. Tak, odpojil jsem kameru a ještě jsem zkusím jednou přidat a jestli to nezabere, tak na to kašlu. Okay. Tak nevím, je to jakési rozbité. Přesně jak když se snažím opravit projekt, tak to taky nejde. Tak asi se bez webky teďka obejdeme. Jediné, co mě zajímá, jestli... Toto jede v pohodě, jo? Tak já nevím. Tak zbytek teda bez webky, ale doufám, že je mi slyšet. Jestli mi slyšíte, tak mi napište, jo? Protože já mám zvuk z kamery. Jo, dobře, super. A jinak desktop je asi vidět, to vypadá dobře. Tak já ještě technické problémy, no. Tak jenom tady, co tady se snažím zaznačit tím parallax mappingem, který nám to všechno rozbil. Je, že máme texturu té výšky a máme texturu té barvy. Tady vidíte, že prostě ta barva červená je tady, fialová je tady, zelená by byla jako tady nanesená, že někde na tom kopci, a tady by byla modrá nanesená, jo, na těch kopcích zbytek. Takhle by to vypadalo. No a vy chcete pro pixel na kameře v tomto bodě nemít tu modrou barvu, kterou byste tady vyčetli, ale chcete mít tu červenou. Takže vy chcete posunout ty textovací souřadnice, chcete je posunout. A o kolik je máte posunout, je dáno tím, kde nastala kolize toho paprsku s tím terénem. Což znamená, že vy potřebujete najít jakési místo, kde se vám překříží ten paprsek s tím terénem. Kdy výška toho paprsku nad tou texturou je větší než ten terén. Jo? Že tady v tomto bodě je to výš. V tomto bodě je to níž. A vy můžete dokrokovat na jedno konkrétní místo v té textuře. Raymarching here. Ano, přesně tak, je to raymarching. Vlastně ten parallax mapping,
Ten paprsek rozřeže na nějaké segmenty a ověří si v každém z nich tu výšku, z textury té výšky, najde místo, kde se to kříží, tam to ještě dokrokuje a najde přibližně přesné místo do té kolize a to potom použije pro tu texturu. Tím pádem pro výpočet jednoho pixelu vám nestačí adresování té textury jedenkrát, ale potřebujete to tam prostě třeba 15krát, jo, nebo 20krát. Proto je to také pomalé. Jo. A to je teda parallax mapping. Ještě tedy nějaké mappingy? Jo, environment mapping, to je mapování nějakého prostředí. To tu mám taky. Doufám, že mi to nerozbije. Máme tady nějaký skybox. A ten skybox, to je nějaký environment. A mapuje se mi na nějaký ten povrch té vodní hladiny. Že? No a to je způsobeno tím, že mám jakoby kostku, to je to dokola těch 6 textur, které se říká nějaká environment mapa. No, já kdybych tady šel do těch textur, tak tu mám nějaké textury toho skyboxu, tady těch 6. A ty se namapují na kostku, takže budete mít kostku. Takhle, 6 kostku. Na nich budete mít těch 6 textur, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom dovnitř do té kostky umístíte ten objekt. A ten objekt má nějakou normálu. Vy se na to nějakým způsobem díváte. Na ten bod. A potom vezmete ten paprsek k tomu pozorovateli, ten view vektor. Odrazíte ho podle té normály, takže to dostanete ten R vektor, jako jste počítali ten funguosvětlovací model a použijete ten a vám to zaadresuje nějakou stěnu a nějaký konkrétní pixel v té stěně a ten potom nanesete na tu kouli nebo na ten objekt. To je takový environment mapping, to je nějaký používá to nějakou cube mapu. Takže tím dokážete udělat efekty, jako je ta vlnící se hladina. Ještě tam nějaký efekt. Jo. Tady možná, co zmínit, je zapékání těch normál. Že my jsme měli složitý model, 4 miliony trojúhelníků, pak máme zjednodušený model, 500 trojúhelníků a 500 trojúhelníků plus normálová mapa a ten rozdíl je minimální. Že vidíte, že ty detaily tam dodala ta normálová mapa, což je to jakoby urychlí. Že vy můžete ty detaily zapéct do té textury. Jo, ještě light mapping. Light mapping je postup, jak zapéct osvětlení. Máte texturu, máte osvětlení a máte osvětlení zapečené v rámci textury. Takže toto je Half-Life, tuším. Half-Life 2. Toto je bez lightmap, toto je s lightmapama. A do té lightmapy si dokážete zapéct prostě ty stíny, jo, že tady je zapečený ten stín, co tady není. Je tam zapečené to osvětlení, co tady není. A v té lightmapě může být to osvětlení zapečené s velkou kvalitou. Úplně, jakoby, může tam být globální osvětlení, můžou tam být odlesky, můžou tam být takové věci, které se těžko počítají, které jsou složité na spočítání, protože vy můžete spočítat dopředu, a když spočítáte dopředu, uložíte do textury, tak je hotovo. Takový rozdíl je ještě v tom, v množství uložené paměti. Že pro uložení lightmap potřebujete obvykle více paměti, než pro uložení obyčejných textur. Protože obyčejná textura se dá zduplikovat, jo? Že tady ta stěna toho betonu
Je tady, je tady, je tady, je na spoustě míst, je zduplikována. Když toto osvětlení je tady jiné, tady je jiné, tady je jiné, jo? Takže potřebujete mít pro každý bod v prostoru jiný kus lightmapy. Proto je těch dat pro tu lightmapu víc. Takže to je lightmapping. Mipmapping, o tom jsme se už trochu bavili u toho aliasu. Perspektivní korekce, jasně. Možná bych tady ještě zmínil jednu věc, a to je procedurální generování. Jo, že já mám ještě jakoby druhé slajdy, které mají asi 120 stránek nebo tak, ale to bych když tak dal zítra. Ještě bych dneska zmínil procedurální generování, nějaké trošku. Že to trochu s tím souvisí, s těma texturama. Takže procedurální generování textur. My jsme se říkali na začátku někde, že my můžeme mít texturu, 4D texturu, ale musí být uložena v paměti. Může být uložena jako nějaká funkce, nějaká matematická funkce, co něco generuje. A tady si můžeme postavit nějakou takovou funkci. Můžu ji zkusit udělat. Bude to nějaká textura šumu, že můžete mít, můžeme si zkusit vyrobit takovouhle texturu, tady tenhle ten šum. No, protože tohle to je bílý šum, který se moc nedá použít, to je prostě takové šumění, které se moc použít nedá, ale tohle to by se dalo použít už na nějaké mraky. Je to nějaká prostě struktura mraku, nebo kdybyste tady udělali nějakou hranici, tak vám to udělá strukturu pobřeží, jo, Minecraft. Jo, dá se tady toto na spoustě věcí použít. Můžeme si zkusit nějakou takovouhle texturu vyrobit, abyste pochopili trošku postup generování nějakých takových šumových textur. Tak já kdybych tady otevřel tu věc, ve které jsme si vyrábili tu sinusovou texturu, kde to bylo. Random je tohleto vlevo. No, tohle to by byl random. Opravdu není tam žádný vztah mezi sousedními pixely. Tenhle ten pixel a tenhle ten pixel nemají v sobě vůbec žádný vztah. Když to tady, tenhle ten pixel a tenhle ten pixel mají k sobě nějaký vztah. Když jsou k sobě blízko, tak budou mít pravděpodobně podobnou barvu, podobnou světlost. Čím jsou dál od sebe, tím budou mít mezi sebou menší vztah. Takže ta koherence se musí nějak zakódovat. Tak, nejdřív to zavřu. Některý terminál jsem to měl otevřený. A tenhle? Jo, tady byla ta textura textura těch sinusovek, že? A zkusíme z tohohle udělat ten šum. Tak GLSL jako funkce noise existuje, ale nefunguje, protože není dobře zaspecifikovaná ve standardu, a co není dobře zaspecifikovaná ve standardu, tak na to výrobci kašlou. Takže ani Nvidia, ani AMD, ani Intel, ani nikdo neimplementoval ty funkce noise. Protože není přesně specifikováno, jakým způsobem by to mělo generovat. A když to není přesně specifikováno, tak by to každý udělal jinak. A takže hry anebo programy, které by na to spolehaly, by na každém kusu hardwareu vypadaly jinak. Proto to tam nikdo nedělá. Proto si to každý musí udělat sám. A když to teda zkusím udělat, takže já tady teda smažu tady toto tu mám. A zobrazím pouze to. A tak mám tady tenhle ten obrázek. A teďka tady z tohle obrázku zkusíme udělat normálně ten šum. Šumový obrázek. Tak jo.
když to trošku zmodifikuju, abych to měl jenom toto. Tak jo, jakým způsobem udělat šum nebo noise? V OpenGL-ku existuje funkce noise, ale nefunguje, jo? Takže si můžeme vyrobit vlastní. A já tady mám takovou nějakou rychlovku. Wind, random, wind x. A co tady udělám, bude return x plus 1 krát x plus 1 krát x plus 1 krát x plus 1 krát x plus 1. A toto je nějaký polynom, že x na pátou plus x na druhou, x na čtvrtou plus x na třetí plus x na druhou plus x na první plus x na nultou. A to samo o sobě není moc zajímavé, že? Ale co se stane, pokud to zobrazím? Pokud třeba vezmu x, y kašlu a proženu to tím random. Toto je samozřejmě float, takže já bych to měl přetypovat na nějaký integer, že? Takže výstup přetypu na float a vstup vynásobím třeba tisícovkou a přetypuju na integer. Tak co to udělá? Je to celé červené. Proč je to celé červené? Protože to evidentně nedělá přesně to, co chceme. Je to celé, je to prostě bílé. Jo? Furt nám to háže nějakou hodnotu, která je větší než jedna. Jo? Že vrací nám to hodnotu, která je větší než jedna. Co bychom mohli udělat? Udělat funkci druhou, float, rand 2, která vybrala to x, ale vracela by ten rand podělený maximálním integerem. Až tady toto mi vrátí hodnotu až 0 až maximální integer. Tak já když to podělím maximálním integerem, takže 0xx, 0xff, ff, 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 a převedu to na float oboje, tak, a dám tady tu funkci 2, a dám ten tisíc, je to celé černé. Ne, to bych čekal. Něco je tam špatně. Když tady dám jenom x, neměla bys to dělit tím, s tím, čím se to násobí? No to ne, protože já když tady tomu dám hodnotu třeba 100, tak co se stane? 100 na pátou plus 100 na čtvrtou plus 100 na třetí plus 100 na druhou plus 100 plus 1. Nějaká velká hodnota, jo? A já když na to aplikuju, že se to maximálně může vejít do 32 bitů, jo? Že se to vejde maximálně do 32 bitů, tak se z toho stane nějaké jiné číslo, jo? Že já bych to tady teda udělal takhle,
x se rovná 100. Tak já když tady budu dávat jiné hodnoty, tak mi to bude házet relativně náhodné hodnoty, jo? Modulo je div, ne? Není. Dělení je celočíselné dělení a modulo je zbytek po celočíselném dělení. Takže jako tady v tomhletom řádku je implicitně zbytek po celočíselné dělení. Takže jako z tohohle se postupně stane tak velké číslo, že se nevejde do 32 bitů v té funkci runs2. No já tady to převádím na rozsah 0 až 1, jo? Že tady ta rand mi dá mi vrátí hodnotu 0 až maximální integer. No a tady to podělím, možná jsem to podělil moc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Něco tam... Výborně. Asi... Teďka by mě zajímalo, co jsem tam opravil, že to začalo fungovat. Zkusím to. Undo. Dobře. Undo. Aha. Účko tady. Jo. Tak máme barcode generátor. Ale jo, vidíte tam už nějakou jakoby náhodnost, jo. Máme teda náhodnost zatím jenom ose x. Jo. Tak chtěli bychom třeba udělat náhodnost i ose y, že? Aby to bylo opravdu náhodné. Tak jakým způsobem udělám náhodnost ose y? Tak můžeme si tady zavést funkci uint rand 2d. Dáme tomu x, int y. A teď co s tím? Můžeme použít ten funkci rand. Dáme do toho x. A pak co? Pak můžeme to dělat jinak. Můžeme to třeba tady k tomu sečíst. Dáme y krát třeba takhle a vrátit to. Jasně, protože tohle to by bylo, když to bylo integer, tak to bylo záporné číslo. Tím pádem jsem to dělil záporným číslem, tak to bylo celé záporné. Jo, to dává smysl. Dobré uvažování. Můžeme si tady specifikovat nějaký seed. Wind. S. A dáme ho tady místo té jedničky. S. Tady bychom dali ten seed jedničkový. A tady bychom udělali rand. Y. A x by nám dávalo seed. Tak a zkusíme udělat i tady toto. Float 2d2. Tady by bylo int y. Tam 2d xy. Středník, jo. A můžeme to tam dát. Tady dáme takhle. Uf, doufám, že... A chybička. Too little data for constructor. Jo, tak dobře.
x wind py krát tisíc, takhle třeba. A ještě něco. Rand 2D2, tak. No. Taky nefunguje. Jo. Já tady měl být rad 2. Vlastně blbost, takhle. Ještě tam má chybu, nějakou chybičku. A víte co, já se trochu zrefaktoruju. Odstraním tady tohle. Udělám to takhle. X, Y, X, Y, float, to mělo dobře. Tady ještě stále nějaká chybička. Jo, tady. Tak. Jo. Ah, výborně. Tak vidíte, náhodně. Teďka už bych měl ten bílý šum, že? Tak já to z toho udělám fakt ten bílý šum. Nevím, jakým způsobem se to komprimuje. Ale je to prostě bílý šum, že? Já to trochu upravím, aby to bylo trošku srozumitelnější, aspoň pro mě. Já tady dám místo uint, tady dám uvec 2, x a tady dám prostě xx, xy. A tady dám taky uvec 2x a tady dám takhle. A tady to předělám na trošku snažší zápis. Jo, předělal jsem to na vektory. OK. Jo. OK. Tak, to je hezké. Ale není to, co bychom chtěli, že? To je zatím ten první krok. A teďka je tady takový princip, a to je kombinace tohohle sama se sebou. Můžeme vzít tenhle ten bílý šum a zkombinovat ho sami se sebou. Takže kdybychom udělali ten bílý šum, takže máme prostě něco takového, bílý šum, a teďka bychom vzali ten samý bílý šum, akorát ho roztáhli. Udělali bychom z toho prostě trošku větší roztažení. A ještě jednou bychom roztáhli, ještě trochu větší roztažení. A teďka bychom to všechno sečetli dohromady, tak nám vznikne něco takovéhohle. Takže tady budou vysokofrekvenční záchvěvy. Kdybychom tenhle ten vysokofrekvenční šum vynásobili třeba 0,1, tenhle ten bychom vynásobili třeba 0,2, ten bychom vynásobili třeba 0,3 a sečetli to dohromady, tak ty vysoké frekvence budou mít malou amplitudu, ty větší frekvence budou mít větší amplitudu a ty úplně větší frekvence budou mít největší amplitudu. Kolik hodin?
Jo, já už budu končit, jo. Ještě zítra budu pokračovat. Jenom to tady zkusím rychle dodělat. Tak já když tady dám ještě float rand 3, 2D3, a dám tady uvést 2x a tady udělám rand 2D2x plus rand 2D2x plus rand 2D2x return. A tady to vynásobím čtyřkou, tady to vynásobím dvojkou, tady to vynásobím jedničkou. A tady to vynásobím 0, nebo podělím to čtyřkou, podělím to dvojkou a podělím to jedničkou. Tak jsem jakoby sečetl 3 oktávy, čtyřnásobnou frekvenci, dvojnásobnou frekvenci a původní frekvenci. Původní frekvenci nechám velikost, další frekvenci nechám takovou velikost, takovou velikost, nechám takovou velikost. A celkově by se mi to mohlo sečíst až do trojky, tak to, nebo do trojky, mohlo by se mi to sečíst až do 1 plus 1 polovina až plus 1 čtvrtina, jedna čtvrtina, takže to znormalizuju. A zkusím to zobrazit. Skoro to je, až na to, že teď co, já to zkusím, já si zkusím nejdřív podívat, jestli mi funguje ten. Ta vyšší frekvence. Okay. Já to podělím. Možná, že bych tam měl udělat smyčku. Že bych tady dal smyčku. Já udělám ještě jednu věc. Já tady nebudu to házet od nuly po jedničku, ale budu to házet od minus jedničky po jedničku. Takže já to. Tak. Dobře. Máme tady nějaké oktávy. Přečteme jich víc než 3. Menší než 8 plus O. X krát O děleno O. Dáme to od jedničky. Jo, tam je totiž jeden problém. My totiž stále pracujeme s integerama. My bychom měli správně pracovat s něčím, co pracuje s floaty. Jo, takže já tady udělám ještě funkci
float run 2 vdf, takhle, vs 2 x. A já tady zavolám run 2d2 x. A udělám tady interpolaci. Znamená, že já z toho udělám z toho x, udělám bilineární interpolaci. Znamená, že když momentálně mám hodnotu toho šumu v konstantních intervalech, jo? V konstantních číslech 0, 1, 2 v osách x, y. Jo? A já chci tu hodnotu získat i mezi tím, někde tady. Takže udělám bilineární interpolaci z těch čtyř hodnot, z těch okolních, z těch čtyř. Takže vytáhnu hodnotu šumu v tomhletom rohu, v tomhletom rohu, v tomhletom rohu, v tomhletom rohu a zinterpoluji dohromady. Takže dám tady tu hodnotu v tom rohu jednom, takže toto bude levý dolní, lv, toto bude pravý dolní a tady bude x plus us 2, 1, 0. Levý horní a pravý horní. A teď je zkombinuji dohromady. Takže lb plus rb kráté tady to ještě zaokrouhlím dolů. Já vlastně vezmu integerovou souřadnici toho x, takže jako já vezmu tuhletu souřadnici, zaokrouhlím na nejbližší dolů, takže skočím tenhle ten bod, pak k tomu přičtu jedno sem, jedno sem, jedno sem, získám ty čtyři rohy a vezmu tu fractional část a s tím smíchám ten zbytek. A takže vezmu fractional část toho x, to nějaké plus 2 parametr T promíchání a ty to smíchám. Takže 1 minus TX krát T a levý horní krát 1 minus TX plus pravý horní krát TX, to jest float bottom, float top a smíchám ještě ten spodek a vrch, takže B a. Takže bottom kráté 1 minus TY plus top kráté TY. Že jsem pomocí x smíchal levý dolní a pravý dolní, pomocí x smíchal levý horní a pravý horní, získal jsem bottom a top a bottom a top jsem zkombinoval pomocí y. Takže to je ten floatový a tenhle ten 3 udělám taky floatový. Tak. To už by snad mohlo zafungovat, když tady se bavím ten integer, tak. OK, zkusíme. No written statement. Funkce run 2f nemá return. Chybička nějaký středník, tam asi chybí.
Dokęty. Na 48. řádku. Jo, tady. Chybí mi tady mínusko. Stále to ale nedělá, co chceme, že? No, to už lepší. To už je lepší. To už trochu připomíná ty mraky, jo? Takže, jakým způsobem jsme to teda udělali? My jsme si teda nejdřív vytvořili funkci náhodného šumu, že teda je prostě bílý šum, něco takovéhohle. A to jsme vyrobili tím, že jsme vzali integerovou hodnotu, nějaký uint, a udělali jsme z toho nějaký polynom, že nějaké x na pátou, x na čtvrtou, x na třetí, s nějakými parametry, prostě nějaké a, b, c, to je jedno, prostě nějaký polynom. A když se do toho vloží za to x nějaká hodně velká hodnota, třeba 100 nebo nějaká taková hodnota, tak tady tyhle ty čísla přetečou. Co to znamená, je, že kdybychom si to vynesli, tak x na druhou je parabola, že? Parabola. A tady někde je nějaký práh, nějaké 2 na 32. Jakmile to přeteče ten práh, tak se to zalomí a skočí to znova sem dolů. Ale furt to má ten stejný růst. Zase se to zalomí. Takže to začne dělat takové čáry. Jo? Znamená, že když máte x na třetí, tak to roste ještě rychleji, x na čtvrtou ještě rychleji, ještě rychleji. A dostane se to k nějakému práhu, to maximální číslo, a zalomí se a to skočí to hnedka dolů. A začne to tady prostě takhle rychle dělat nějaké takové skoky. A to je ten bílý šum, co jsme vyrobili. Teď jsme z toho bílého šumu, který by byl v podstatě hodnota 0 až 0, 0x FF, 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 jsme udělali hodnotu minus 1 až 1. Už to bude. A teď jsme tenhle ten šum sami ze sebou posčítali. A udělali jsme z toho menší a menší frekvence. A ty vysoké jsme pronásobili malou hodnotou, ty nižší frekvence větší hodnotou, ty ještě větší, ještě menší hodnotou, ještě větší hodnotou. A pak máte tady tuhle tu věc. Tak jo. Doufám, že kamera funguje. Já to musím zase opravit. Nechal bych to teda dneska takhle. Díky za otázky k projektu. Na začátku toho bylo hodně, takže to je asi ta první část, která se mi odstřihla. A zítra v ty. No, tady tato kamera funguje bez prodlevy, ta druhá fungovala špatně z nějakého důvodu. Zítra je ve 3 hodiny, kdy mám to opáčko, tak já tam zkusím ještě dodělat ty další detaily. A klidně se zase ptejte na ten projekt a bude to takový bonus k tomu. No, jako byl to takový trošku easter egg, nebo jak bych to řekl, April Fool. Nevím, na který den jsem to začal měnit, ale měním tam každý obrázek, všimli jste si toho. Tak jo. Tak díky za otázky, děkuji za pozornost a uvidíme se zítra. A ještě pošlu nějaké informace o tom projektu, jestli se bude, kdy se teda, na který přesně den se to posune. Ještě musím s Dirchem to prodiskutovat a
dám vědět, jo. Tak jestli teda už nejsou žádné otázky, zítra ve 3, jo, jak, protože obvykle to mývá jakoby Michal Španěl, ale tuhletu teďka budeme diskuzi asi je zase já. Chtěl byste diskuzi Galgebře, jo? Chtěl byste grupy a monoidy a takovéhle věci probírat, jo? No to, že bychom taky mohli, že? Ne, nechtěl byste grupy, monoidy a tyhle ty věci, ale to je algebra. Jaké grafice? Jasně. No tak nevycházejí mi ty výpočty. OK. Tak když tak můžeme na Skypeu. A já to teda dneska ukončuju ten stream. Takže se mějte a zítra. Čau.